Zaútočit na někoho zezadu je v dnešní době považováno za nečestné a nesportovné. Co kdybych vám ale řekl, že někteří mistři si z toho udělali svoji specialitu? Ahoj, je tady zase Borek a Zdenál a jsme tady s dalším šermířským videem. Tentokrát to bude akce, kterou máme popsanou v knize Fiore de Liberi a v Talhoferovi. Co máme nakresleno ve Fiorem? Máme nakresleno toto. A tato technika je opět komiks. To znamená, tohle je první obrázek komiksu a druhý obrázek komiksu je tady. Trošku v tom udělá, předpokládám, jasno Talhofer, který má nakresleno toto. Tak, jakým způsobem jsme se k této akci dostali a co vlastně vůbec je popsáno a co znázorňuje? Fiore de Liberi popisuje, pokud na tebe soupeř zaútočí bodem a ty svážeš jeho bod v krytu, levou rukou udeř do soupeřovy pravé paže, čímž soupeře otočíš a můžeš ho seknout, po případě bodnout dozad. Talhofer má, nebo zpátky ještě k Fioremu. To znamená, pomaličku, plynule, soupeř nás útočí bodem, my zkracujeme vzdálenost, kryjeme se a odstraňujeme soupeřovou zbraň s tím, že můžeme bodnout nebo seknout. Zajímavé na téhleté akci je, že my tím, že na nás soupeř bodne a my provedeme kryt, tak se nám skříží zbraně mezi náma. A Fiore de Liberi popisuje zároveň, že to nemusíme dělat jen proti tomu bodu, ale vlastně můžeme to dělat pokaždé, když se dostaneme do tohoto střetu. Vrať se zpátky. A do tohoto střetu my se můžeme dostat například tím, že já budu útočit a Zdenál se bude bránit taky sekem. To znamená, tak říkajíc se sekneme a vlastně v tuhle chvíli jsme v té samé výchozí poloze a můžeme opět provádět tuhletu akci. Další věc, nebo další možnost, kdy je možné tuhletu akci provést, je, když já zaútočím na soupeře, soupeř se kryje, ale neustupuje mi dozadu. To znamená, zaútočím, soupeř mi zůstává stát a kryje z místa a v tu chvíli já zase tou levou paží můžu zaútočit a obnovit útok sekem. Tak poprosím tě, vem si přilbu a já zase využiju tohoto času k tomu. Pokud se vám naše tvorba líbí, tak nám dejte like a odběr. Pokud nás budete chtít podpořit, tak můžete na Hero. Ukážeme si v tuhletu chvíli variantu, kdy soupeř na nás útočí bodem a my provádíme sek, jako obranu sek na hlavu. Takže zde jedna možnost. Druhou možnost, kterou si ukážeme, je, že dojde k seseku. To znamená, soupeř nás útočí sekem, my se tím sekem bráníme a budeme pokračovat tentokrát bodem do hlavy nebo do zad. Takže zde ukážeme to ještě jednou. Tohle se příliš nepovedlo. Ještě jednou. Držím meč někde jinde. Tak. A poslední variantu je, že útočím já. Soupeř se nám kryje, ale neustupuje. Dochází k odstranění soupeřovy zbraně a bodu nebo seku. Nevím, co si vyberu. Asi sek, protože body se mi minule nedařily. Takže můžem.
Takže toliko Fiore de Liberi a Hans Talhofer použití levé ruky k odstranění zbraně. Takže Zdenal a Borek, díky a čau.